Já už jenom doufám, že se dostaneme výš v žebříčku, pokud ne, tak už nevím, co budu dělat. Já vás vítám u nového videa, dneska si zase zahrajem World Soccer Champs. Já se omlouvám za zpoždění, včera ani předevčírem jsem nemohl, ale jak vidíte, sezóna končí, jdem novou sezónu začínat a jak jste mi napsali na tom mým shortu, byl tam teda jako jenom jeden komentář, ale nevadí, že mám zůstat v Prostějově. Takže zůstávám, odmítám všechny nabídky a jdem novou sezónu. Takže mládežnický hráč povýšen, přestupy odchod. Leonardo Lima. Jo, já ho tady podle mě mám, ne? Okay, takže jdem ho prodat. Leonarda. Zkusím dát trošku výš. A pojď. Hráč prodán, super. Takže máme 807 000 a jdem na zápas, ale ještě se samozřejmě podíváme. My jsme na 14. místě. To není vůbec dobrý. Takže jdem hrát zase pár zápasů si odehrajem a no, bude toho spousta. Soupeř měl první šanci, ale rovnou teď máme i my šanci, takže běžím. Zkusím dát gól. Pokud se mi povede dát gól a vida. Dal jsem gól hnedka, takhle na první pokus. Že máme další šanci, tady buď mu nahraju, anebo si prostě budu solovat. Spíš mu nahraju, nebudu solista. Tady to takhle poběžím dolů a zkusím to prava dolů a gól. Jak jinak, aby tam nepadl, že jo? To by bylo docela blbý. Jinak děkuju moc za lajky, za komentáře, prostě všechno, děkuju moc. Doufám, že se vám minulý videjko líbilo. Kdyste ho ještě neviděli, to minulý videjko, tak se na něj ještě podívejte. Je normálně, že jo, na mém kanále, nikde jinde na kanále není. Plánuju udělat i druhý kanál, tam bychom natáčeli samozřejmě něco jiného, ne fotbal třeba, jako, je mi to jedno, něco bych tam prostě natáčel, že jo. Ale to až později, teď ne, teď mám tenhle kanál a taky brzo už se i přejmenuju na jiný jméno, to vám ještě zatím nebudu říkat, ale potom ho budete moct i ohodnotit, takže uvidíme. A první poločas za náma, vedeme 3-0, ale soupeř má další šanci, ale to letělo přímo na brankáře, takže super, máme další šanci. A to by mohl být gól. Zkusím risknout. Risk je zisk. Aha, fakt to tak je. OK, máme další šanci. To mě zajímá, jestli dáme dalšího góla. Pokud jo, nebudu se samozřejmě zlobit. No jo, to je super. 5-0 vedeme. Co víc chci, jako nic. Chci jenom vyhrávat, aby jsme se dostali do první ligy, jako. A 5-0 máme výhru, úplně jasnou. No, OK. Jo, tak já ho prodám. Mám to zkusit ještě o... Tak to nebudu zkoušet. Prodal jsem hráče za 60 000, asi nevím, ale tady toho nebudu prodávat. To ne. Ty zůstaneš u nás. A jdem další zápas. Zatím to jsou přáteláky, takže úplný chill. Ale ne, soupeř má šanci, to nevypadá dobře pro nás teda, ale proč se tam nic nedělo? Dobře. Máme šanci, zkusím dát góla, bylo by to super, kdybych dal góla. Ale tady to vypadá, že to bude trošku těžší dát góla, ale ne. Jako bylo tam sice víc hráčů, už si víc hlídali tu obranu než minulý soupeř, ale ne, další šance. Nahrajem, samozřejmě nebudeme rovnou pálit, to jako by nebylo normální. Já vím, že někdo umí dávat odtamtud góly, jako a no, tak to jsem střelil hodně blbě. První poločas za náma a jdem do dalšího. Máme rovnou šanci.
Zkusím to tam rovnou poslat a gól. Super. Soupeř má šanci. Ježiši. To byl vlastňák, ne? No, nebudu to řešit. Ale ne, tady jsme to prohráli, zkusil jsem to přeskočit, ale nebyl to dobrý nápad. A tady už, hele, už jsme se No super, tak to byl první zápas, který jsme hráli na body. A ne tak to... GG. OK lidi, teď jsem si zkusil dát zápas a vyhráli jsme 3-1, což je velice pěkný. Podívám se, kde jsme. My jsme na 5. místě. To je super. 5. místo, jakože docela dobrý. Tak jo, dáme další zápas. Teď proti Opavě jdeme. Předtím jsem hrál proti Brnu. B, samozřejmě myslím, že to bylo Bčko. Teď si nejsem jistý. To je jedno. A máme šanci rovnou. Zkusím to tam poslat a gól. Yes. Takže první poločas je za náma. Pořád 1-0 vedeme. Ale Opava má šanci, nebo jako příležitost a už nemá. OK, Opava má další šanci. Dobrý. My máme další šancičku taky, takže to tam zkusím tudy. Ještě takhle. Zpátky sem a zkusím to tam poslat a gól. Jak jinak. OK, vyhráli jsme 2-0. A hele, tady je i Dynamo České Budějovice. Teď jdem proti Slávii. Bčko samozřejmě. No, to bude zápas. OK, vyhráli jsme 3-2, já to nechápu. Bylo to teda velice napínavý, jako. Co? Hustý. Takže jo, vyhráli jsme 3-0, nádherný výsledek. A jsme na 2. místě. Ty krása. Třeba mám toho, že za chvilku budeme hrát i proti Dynamu. Takže to bude jako hodně nebezpečný. OK, tak tady jsme měli úplně že zaručenou výhru 4-0 a jednou neměli šanci ty druzí. No a doufám, že se vám videjko líbilo, pokud ano, můžete zanechat like, odběr a taky jsme se dostali na 2. místo, což je nádherný. A u dalšího videa. Čus.